Už jsme ve druhé půlce dnešního odpoledňa. Doufám, že jsme tu šecí. Ještě porota se nám tady poskládá. A já bych si sem na začátek pozvala pět soutěžících ze druhé kategorie, která je nad 10 roků a stejně jak ta první z ní, první tři postupují do Vacenovic. Tak, Adriánka Davidůková, pojď za náma. Adámek Jagoš, Elenka Jagošová, Vojta Jón a Alžbětka Mikésková. Ináč druhou kategorii nám opět zahájí cymbalová muzika Velické Trnečky. A ještě bych měla takovou věcnou poznámku. Určitě jste si všimli, že se nám tady nemotá Tonda Vrba s kamerou, on stojí na stole. Ale kdyby vám teda někdo kazil záběr, tak je to Česká televize. Tak se nezlobte. Dneska je to ale není na Tondu Vrbu. No!
schvalovala primáška Lenka Jochová a Čilka, už jsme ve druhé kategorii. První soutěžící je Adriánka Davíduková z Hrubé Vrbky. Adi, kolik je ti roku? 10. A co nám zaspíváš? Zapadá slunečko a v té naší zahrádce. Adi, a určitě také na něco hraješ, že? Jo, na klavír. Na klavír. A co máš ještě tak ráda? Pověz nám. Hasiče, dramaťák. Ty máš zájem, to je dobré. Tak ať se ti to podarí. Adriánka Davíduková, ročník 2005. Ve škole a máš kromě škole také nějaké zájmy? Chodíš do nějakých kroužků? Fotbal, hřipov, Jánek a hrm. No výborně, šikovný klub. Adámek Jagoš, nad Mijavu. Thank you.
máme tu zase děvčicu, Elenka Jagošová, také z Lipova a také ročník 2004. Prosím tě, Eli, a ty máš tady s tím šohajem pro tebou něco společného? Mám, je to moje dvojče. Teda. A to nejsou jediné dvojčata, které ještě dneska uvidíme. Tak, Eli, co nám zaspíváš? Měla jsem synečka. A pověz, co máš ráda? Chodíš také do Lipovjánku? Chodím do Lipovjánku, hraju na klavír. Dobré, tak jo. Elenka Jagošová. Kolik máš roku? 10. Tak nám ještě něco o sobě pověz. Tak chodím do Lipovjánku, na cymbálky, hrám na housle. No výborně, šikule. Tak Vojtík, jo? Z Lipova. Ja mam groszyk, ja mam woda, ja mam groszyk.
soutěžící je místní Alžbětka Mikésková. Alžbětka má taky 10 roků. Alžbětko, na co ty hraješ? Na housle. Na housle. A máš ještě nějaké jináčí kroužky zájmy? Veličánek, dramaťák, balet, zpět. No, další šikovná holka. Tak nám ještě pověď, co nám dneska zaspíváš. Oriana. Výborně. Alžbětka Mikésková, ročník 2004. Jineček Eviák, Adélka Jagošová, Helča Strachotová a Kája Sobiš. Pojďte za náma. Nic se nebojte, pojďte. Podpořte jich potleskem, ať se nebojte. Co stane, no? Včas tam, co nemá, zazní. Tak. Šarlotka Zálešáková, ta si ani sedat nemusí, půjde zrovna za mnou. Šarlotko, z kama jsi? Hradiště. A pověz, z Uherského Hradiště. Máš tady někoho na Horňácku? No, můj taťka z tady mám pochází, takže tu mám babičku, dědečka a jejich příbuzní. Uh-huh. A co nám zaspíváš? Švarný šohajíček a už saty chodníčky. Dobré. Šarlotka Zálešáková, ročník 2003. Švarný šohaníček, šlapa.
nazývat Kačka Eviáková. Kači, vidíš to, ty už máš ten největší mikrofon. Kolik máš roku? 12. 12. A kromě zpěvu máš ještě nějaké zájmy? Hraju na klavír a na klarinet, chodím do mažoretek, do baletu, do Lipovjánku. No, další šikovná děvčica. Kačka Eviáková zaspívá Ach, mamko, mamko. Je tady chlapec, Hynek Eviák, ročník 2003, Zouky. Hyni, vy jste sourozenci z Kačku, že? Zpíváte si doma, spolem? Jo. Jo. A ještě pověz, na co hraješ? Hraješ na něco? Na husle. A kde? Hraješ na jaké muzice? Nebo? Hraju ve třech cymbálkách. Dobré. Tak, a co nám zaspíváš, ještě pověz? Na dva zatím. Dobré. Hynek Eviák. Nad pozatím. Thank you.
děkuju Hnečkovi. A další soutěžící nám dojela z Lipova. Je to Adélka Jakušová. Adélko, ty jsi už tady měla dva sourozence, mám pravdu? Měla jsi tady Elenku a Adamka. A oba dva hráli na nějaký hudební nástroj, tak ty jsi nejstarší. Tak předpokládám, že taky na něco hraješ. Ano, hraju na cymbále, kromě toho ještě ve dvou cymbálkách. Další takové šikovné děvče. Adélka Jakušová, Zelinko, Bala. Ročník 2001 z Lipova. Heny, pověz, po kolikátej tady zpíváš? Po čtvrté. Tož žádná tréma, žádný strach. Trochu. Neboj se. Co nám zaspíváš, pověz? Šohajku duša má a v dávu, abych se chudná. Helenka Strachotová.